A co ty? Co? Co ty, Stene? Kurva, já nevím. A co ne? Slyšíš, ptám se, a co ty? A co ty? Říkáš mi trouba, kdo jsi ty? Jsi srav a v pohluku málo muziky. Se koukni na sebe, jsi jen zmetek. Strašná pomsta přírody za skleníkovej efekt. Máš defekt, nedělej bobo. V šouku ti povídám, posekám tě jako jarní louku. Stoupnul jsi zbytečně, hezky se zas posaď. Oceňuju snahu, ale odsaď, podsaď. Co pak, ztrácíš barvu? Tak nestrať hlavu, pač když ji najdu, víš kam ti ji narvu. Neser, abys neviděl víc hvězdiček než ten nejjasnější večer. Urazím ti hlavu a řeknu, že máš babu. Jen kecáš jak véna z hradu, z hladu. Jsi mimo a mimo to si mimino. Nemotej se mezi velký klubky, maj boty, který neminou. Urazím ti hlavu a řeknu, že máš babu. Jen kecáš jak véna z hladu. Jsi mimo a mimo to si mimino. Nemotej se mezi velký klubky, dělino. Tak co ty? Chceš snad utíct? No to z ulic. Si vážně ujetej, muselo ti ujít, že ses nechal uníst. Navíc myslíš, že mě batě poslouchat? Naopak, jsem už jak papiňák, jenom zapískat. Bejt počítač, asi bych spat, musel tuhle tlamu rendrovat. A to je jedno s druhým. Někdo by se měl začít ptát, jak má tenhle biják vydělat. Krok tam, dva zpět, je to jednoduchý výpočet. Kotě, jsem král všech diskotek. Holky mě na potkání pouštěj do svých kalhotek. Dabuje mě Vojta Kotek. A vy dva, vy hovada si vyhulte čuráka. To přehnal. Jo, posera, opičák. Děsnej posera.